get ready to rumble! Hey, motherfucker, tak tohle je rukama na drtěl staj rohý. Kvalitní mouka, 5 vrstev. Jo. Hello. Jo, se salami. To ještě povídej o tom deku. Koho? O tom deku. Jakým deku? Řekni mi něco o tom fingerboardu, co teďka rysuju. Co to je fingerboard? To je ta skupina americká rapová? No. Já vím, teď mají nový CDčko. Jmenuje se to Black River.